Dobrý den, jmenuji se Petr Bareš a jsem realitní expert společnosti Energy Reality. Vítám vás na prohlídce rodinného domu ve Vlašimi. Pojďte se na něj podívat. Dům o dispozici 4+KK prošel celkovou rekonstrukcí a tak vás zde přivítají nová vrata, připravená i pro elektrický pohon. Dům je zateplen kontaktním zateplovacím systémem o tloušťce 15 cm. Jsou zde zatepleny podlahy i střecha. Okna i dveře jsou nová plastová od společnosti Gaze. Rozvody domů jsou kompletně nové, včetně elektrorozvodů, topení, vody i kanalizace. Dům je perfektně umístěn do klidné slepé ulice a přitom jste v centru veškeré občanské vybavenosti, kterou město Vlašim nabízí. Pokud vás dům zaujal, zavolejte mi. Rád vás domem provedu a se vším pomohu. Naschledanou.